Již 14. ročník výstavy ovoce, zeleniny, květin, okrasného ptactva a potravinářských výrobků z regionu proběhl na konci října v Pěnčíně u Turnova. Výstava se uskutečnila ve dnech 25. až 28. října a jako již pravidelně se setkala s velkým diváckým zájmem. V letošním roce se koná již 14. ročník této výstavy. V posledních letech jsme přistoupili k dvouletému cyklu, poněvadž vzhledem k náročnosti aranžování je ten cyklus pro nás, myslíme, tak příhodný. Co se týká výstavy a jejího začátku, tak v počátcích to bylo výstava regionálních výrobků a místních pěstitelů a postupujeme dále v těch letech. Vystavují se zde jablka od pěstitelů, od velkopěstitelů, co se týká obce a okolí. Potom zde mají vystaveny své produkty malopěstitelé, kteří jsou zahrádkáři. Víceméně se to dělá ve spolupráci se spolkem zahrádkářů a abychom přivítali a přitáhli větší množství obyvatelstva na tuto výstavu a bylo zde i něco pro děti, tak již od začátku je zde výstava i exotického ptactva. Dále, abychom ukázali, že i s přírodou je neodlučně spjato s pěstováním jabloní o jejich opylování, takže zde doprovodná výstava včelařství, kde místní spolek včelařský vystavuje techniku a veškeré technické pomůcky, které se týkají včelaření. Dále teda se na výstavě spolupodílí místní myslivci z mysliveckého sdružení Hlubočice, kteří vystavují své trofeje a věci, co se týká myslivosti a jejich činnosti. V letošním roce jako raritu tak sem dali malé sele divočáka, takže i děcka mohou zhlédnout tento kus přírody. Návštěvníci si mohli také odnést cukrářské recepty, jejich základ tvořilo ovoce.